Příprava fotbalistů Rožnovského prvního valašského FC na novou sezónu v Přeboru Zlínského kraje je v plném proudu. Tréninky zpestřují přátelská utkání, mnohdy domluvená na poslední chvíli, jako tento zápas, v němž první valašský FC nastoupil na útulném hřišti v Zašové proti diviznímu valašskému Meziříčí. Rožnovu chybělo několik hráčů a tak, aby byly síly na trávníku vyrovnané, oblékli modrý dres valašského FC meziříčské opory Marek a Macíček. Máme tady takovou poslední nebo předposlední zápas před prvním mistrákem ve Velkých Karlovicích. Jsme tady teda v začátku oslabené sestavě, ale chtěl jsem ten zápas odehrát za každou cenu, takže je to takový, ta sestava je taková kombinovaná, ale přesto si myslím, že to dá víc než trénink. Valašské Meziříčí vedlo 1-0, ale Rožnov z přímého kopu dokázal vyrovnat. Ve druhé půli se Marek i Macíček vrátili ke svým a meziříčský tým měl převahu. Luboš Horák mu znovu zajistil jednobrankový náskok a Valašské Meziříčí nakonec vyhrálo 4-2. Rožnovský trenér Petr Maléř přesto svému týmu věří. Výsledkově asi se moc nedařilo. Moc šťastně jsme do té sezóny nevstoupili, do té přípravy, ale o to víc si myslím, že nám to může šlapat v těch mistrácích. Kádr prvního valašského FC zůstal prakticky bez změn. Jedinou ztrátou je odchod Boruty, který si našel angažmá v Praze. Přesto chce rožnovský klub skončit v horní polovině krajského přeboru. Jestliže jsme byli minulou sezonu nejlepší valašské manšaft v tom župním přeboru, tak ten cíl je možná neskromný, ale chtěli bychom být zase nejlepší, takže chtěli bychom atakovat nějakou tu pátou, šestou příčku, asi tak.